To k nám stěhujete celou spisovnu? Málem. Náčelník rozhodl, že převezmeme případ jednoho bytaře. Jednoho? Ale snad ne všech, co loupí v Čechách, na Moravě i na Slovensku. No, tenhle fantom za ně asi vydá. Za 3 roky udělá 200 bytů. A toho nedokázali už dávno chytit? Zvláštní skupina. S Černokosteleckou, a to ve směru od hostivaře. Provoz tomu dotkneme stupněm 5. Podíváme se na silnice Středočeského kraje. Nejprve Praha Východ hlásí, že provoz na silnicích první třídy číslo 8 Teplické a první třídy číslo 10 Novoboleslavské je provoz plynulý a jeho hustota zatím nepřesahuje stupeň 2. Práce. To nemáš představu, jak to tam vypadá. Já nevím, co budu vůbec dělat. To víš, když tady nejsi holka, tak to no, ale ta práce chybí, zase si měla odpočívat. No, měla jsem odpočívat, ale to víš. To
Výborné strážení titelom, striedajú si Pinier a titel si striedajú tohto vysunutého útočníka Haltera, takže sa nedostal do vážnejšej šance. V dnešnom stretnutí slovanisti zautočili, nie však nebezpečné, a budú to Švajčiari, ktorí zachytili Kolerma, lebo pred vlastným pokutovým územím. Začala nám 20. minúta druhého polčasu, Švajčiari postupujú zatiaľ pomaly. Grén má loptu na vlastnej polovičke, napravo sa mu skazuje Egli, nakoniec loptu dostal Koller, Koller zachytil, dáva späť Grénovi, teraz Švajčiari postupujú tak pomalým útokom, do šírky rozohrávajú Grén, až v týchto chvíľach prešiel na polovicu bratislavského Slovana, v týchto chvíľach sa našiel tam na pravej strane Strudala. Strudal bude centrovať do pokutového územia, ale nebol to presný, preletel za bránku, nebol to presný center a takto bude výkop od bránky Bratislavčanov. Poďme Slován, popevok priaznivcov domáceho musta. Bratislavčania v útok. Přece mi nebudete tvrdit, že nedokážete zjistit, co všechno se vám ztratilo, pane inženýre. Na to se musíme s manželkou napřed trošku uklidnit. Ale
Ale barevná televize tady určitě není. No, a transistorové rádio, to taky chybí. A kazeta, šperky. A co v ní bylo? No, 2, 4, asi 7 zlatých náramků a 4 zlaté řetízky na krk. A pár prstínků, asi 8 nebo 10. A ty 2 platinové brože. 2 dámské hodinky a 1 pánské. A mohlo to být pravděpodobně včera dopoledne. Vyloučeno. Včera jsem byla každou chvíli venku a nikoho cizího. A s kufrem jsem neviděla. Já taky ne. Ten chlap s tím kufrem. Prosím tě, jaký chlap? No přece s tím kufrem. Vzpomeň si. No jo, máš pravdu. To jsme se vraceli z procházky a on zrovna vycházel z baráku, to je fakt. Jak vypadal? No. Ne. Byl větší než já. Ne, to určitě nebyl. Ale byl. Nejmíň o 10 čísel větší než jste vy. Tak to opravdu ne. Byl něčím nápadný. No přece tím kufrem. Myslím obličej a tak. Jestli měl třeba fousy nebo pleš. Jo, myslím, že byl plešatej. Ale nebyl plešatej. To si myslíš jenom ty, protože máš sám hlavu pomalu jako koleno. Ten člověk měl hnědý vlasy. Jste si tím jistá, paní Říčná, že byly hnědé? No, jistá. Jistá, ale určitě nebyl plešatej. Aspoň ne moc. Ahoj, Zdendo. Ahoj. Ale Zdendo už zase pasoval, vi? Musím na vás myslet. No, dobrý. Tak co tam dneska máš? No, co? Kdo má zájem? Dámský postovce, pánský zastopanec. Fajn, potřebu pro ženu zrovna. No, tak je tam, ukáž. No, tady máš pro ženu. Počkej, není to malinký. No, nebo tady? Počkej, jestli ty. Pane, tyhle jsou výborný, člověče. Výborný, to co to je, co to stojí? Stovku. To máš a co tam ještě máš? Japonský za 500. 500. No to je paráda. No. Hele, to beru. Počkej. A prachy ti dám zítra. Klidně, přeci se znám. Dobré jistro. Ne. Jo. No, abyste si, pánové, zvykli na trochu svěží mody. Tak. Kotek, prosím. Nazdar! Přišla už ta moje praštěná sestřička do práce? Jistě, chcete jí? Ne, jenom jí vyřiďte, že tady byli lidi ze spolku Za Prahu krásnější. Jo? A jestli v tom oblečení někde potkají, tak ji vyvezou za hranice Prahy. Tak a čau. To byla vaše sestra Agáta. Já vím, Zuří, že jsem si půjčila její šaty. Tak se do toho pustíte. Co to je? To je seznam všeho, co ten bytový fantom nakradl. Vypíšete z toho seznam unikátů. Rozumíte? Moc ne. Tady máte například hrací strojek ve tvaru tygří hlavy. To je pro nás unikát, protože jich v Praze asi moc nebude. Tak já už zítra přijdu zase oblečená normálně. Buďte od té lásky, soudružko podporučice. Tak jsem tu vilu usmlouvala na 800 tisíc. Hezká. No. Jenže to nám ještě pořád skoro 400 tisíc chybí. Já se s tebe zjevím. A to mi chce říct, že ve všech těchto věcech nemáš 400 tisíc? Nejmíň dvakrát tolik. No. Ale zatím na to nesmíme ještě sáhnout. Než ty krámy po známech a hospodách za pár korun rozprodáš, tak bude z té vily zřícenina. Pořád lepší, než abych jako zřícenina skončil já v base.
Všichni blbečci, co tam spadli, dojeli jenom na to, že spěchali s prodáváním věcí. Dneska jdu nabít toho doktorka. Včera se výdelně jedný blondýně vykecával, že odjíždí s celou rodinkou k moři. Ach jo. Samozřejmě, proto utíkám. Kde to bylo? Určitě dole. Já myslela, že nahoře, ale v téhle ty ratejně se to hrozně rozléhá. Proběhnu všechna patra. Já. Nevíte, kde bude domovní schůze? Kvůli teplý vodě, to je zbytečný. Zavolám vám doktora a taky SNB. Ne, už se nezdržujte, zavolám je sám. Jak byste je mohl zavolat, když do tohoto paneláku ještě pořád není zavedený telefon? Já musím jít přes ulici do hospody. Tady to je. Vidíte to, jo? Na ten zámek jste, doufám, nesahala. Ale prosím vás, přece vím, ne? Pane, už jsme tady. Haló, pane. Jsem zase nevomdlel. Kam se poděl? No tohle je snad strašidelný barák. Je to zmatek, paní Peterková, já vím. Tak si to musíme ještě jednou rozebrat. Víte, v Nuslích jsem znala celý Nusle, ale bydlet v paneláku je blbinec. Já jsem skutečně myslela, že ten, co utíká, je z domu a ten dědek taky. Teď už víme, že z domu určitě není.
To víte vy, já ne. Já nikdy nebudu vědět, kdo v tomhle příšerném paneláku bydlí a kdo tam jenom přišel. Kdybyste některého z nich poznala, hned nám to řekněte. No jo. Ani jeden z nich není ten chlap s tou taškou, jak jsem ho potkala na chodbě. Tak to zkusíme s tím dědou. Je, to mi nedělejte ani ze srandy, tohleto. Proč? No protože to je nemlik von, co jsem ho našla v tom bytě a co mě potom zase zmizel. Prosím, slyšno. No nebojte se, ještě nic tady nemám. Posaďte se, pane Majová. Tak. A nabídnout vám můžu akorát smíchovskou desítku. Tak na to, aby jsme se v dobrým rozešli. To záleží na vás, dědo. To záleží na nás obou. Je mi 70 a něco a zlodějnu už, jak sám dobře víte, nedělám nejméně 2 roky, protože člověk musí vědět, kdy je toho dost a kdy je třeba přestat, že? No, nebudem to protahovat. Poznala mě podle fotky, že jo? Jo. Jenomže v tomhle lítám dočista jako lilium, pane major. A hlavně skrze vádu otevřený dveře a moji zvědavost. Poslyšte, dědo, bydlíte na opačném konci Prahy. A najednou se jakoby čirou náhodou nachomejtnete u otevřených dveří, kde je zrovna v plné práci bytař, kterýho my už 3 roky pracně honíme. No právě. Kdo pak asi uvěří chlapovi s mým trestním rejstříkem, když už náhodou jednou mluví pravdu. Sečinko, pan major je velký pes, neberte si z něho příklad. Jenže vy teď plácáte nesmysly, dědo. Náhodou jste ve vykradeném bytě a náhodou odtud utečete. Kde pak neutek jsem odtud náhodou, ale promyšleně. Co myslíte, že by se mnou udělali SNBáci, kdybych tam čekal? A pak jim řekl, že jsem Jára Lebeda, 27krát trestaný zloděj. Ani bych nestačil kejchnout a už bych seděl v díře, madam, tak je to. Ale to vás teď čeká asi taky. Asi jo. Kdybych ovšem nevěděl, že pan major je férový chlap. On mi totiž uvěří, že jsem se v tom paneláku neobjevil čirou náhodou, ale že jsem tam šel do bytu, co je hned vedle toho vykradeného, na návštěvu. Moment, moment. Vedle toho vykradeného bytu na pravé straně bydlí 6členná rodina. A na levý advokát Koudelka, ke kterému chodím jednou měsíčně čistit kvartír. Jako melouk samozřejmě. Čímž jsme si všechno řádně vysvětlili, takže se v dobrým rozejdeme. Děbu. Ahoj. Jo, abych nezapomněl, mám pro tebe ten slíbený magnet. A co ten dalekohled? Zatím jsem o něj ještě nezavadil. No, poněvadž jsme já i manželka v zaměstnání plně vytížení, tak jsme si objednali pana Lebedu, aby nám jednou za měsíc vygruntoval. No. A musím říct, že to dělá velice svědomitě. Paní Koudelková, víte o něm něco blíž? No samozřejmě, je to důchodce, ale předtím pracoval jako mistr v nějakém výrobním podniku, má spoustu pracovních uznání. Doporučila mi ho jedna známá barmanka, která... Já vím, že... paní Jiřina Průchová, že jo? Vy znáte? No, tak trochu. To je totiž dcera pana Lebedy. A jinak jste s panem Lebedou spokojeni? Celé 2 roky perfektně, pane majore. Krásná práce. Manželova slabost. No, tak jsou horší mužské slabosti. A tohle vám sehnal pan Lebeda, že jo? Jak to víte? V seznamu předmětu, který se ztratili vašemu sousedovi, je tohle poprsí Marie Terezie pod číslem 21. Práce k zbrnutí, pane majore. Ten váš zloděj toho nakradl za 3 roky tolik, že se s námi vydají za celý Otův naučný slovník. Kdo to má pak s nákupem porovnávat? Nemáme to lehký, co se dá dělat. Jenom, že vy ve službě za peníze. Já po večerech zadarmo.
Sehnal jsem ti ten fotoaparát. Až na dohodu úvěrníka, který nás na přivítanou pozval na kafe. A ještě nám prodal krásný hrací strojek. No tak. Já už vás nebudu zdržovat. Děkuji. Prosím. Schválně. Už jdeme. Nic? Nic, soudruhu majore. Hrací strojek. Pořád stejný zjevení. Ten hrací strojek, co jste koupili, nemá náhodou tvar tygří hlavy. Tak to jste teda náhodou neuhodla. Simono! Ano? Přines ten hrací strojek. Je to dobrý. Nějaký čas nám tu vilu ještě podrží. Ten dědek, co mě tak překvapil, mi trochu rozházel nervy. Příště by mě právě takhle mohli překvapit desemblac. No klidně s ním přestaň, ale postarej se o ty krámy, co máme v bytě. Jestli za ní nedostaneš 400 tisíc, musí radši dělat melouky. Když připočítám tohle zlato ke všem ostatním věcem, tak to dohromady dělá skoro 2 miliony. No a nám stačí 400 tisíc. Podívej, tady máš náramek, který v klenotnictví stojí 4 000. Když ho prodáš do bazaru, dostaneš za něj možná polovičku. A do výkupny zlata ještě za míň. Ale v každém případě riskuješ, že na tebe zavolají kriminálku. No a když budeš čekat 20 let, tak neriskuješ, jo? Nemusím čekat 20 let. Stačí jeden nebo 2 roky. Zatím budeš v hospodě prodávat věci po stovkách, jo? Jo. Hele, Zdenda. Ahoj, Zdenda. Ahoj, Zdenda. Dal se po tobě nějaký chlápek. Jaký chlápek? No takovej tlusťok občas se tady vyskytuje. No to vidíš. Hele, kdyby se naskytla slušná přenosná televize, samozřejmě barevná, tak to beru. Už je tady. Má nějaký špatný brzdy. Přes 14 dny jsem od vás koupil tyhle hodinky. Dal jsem vám za ně 200. Ten krám šel tak sotva týden, no a hodinách mi řekli, že je to šunt z Hongkongu za pár šupů. Tak chci ty 200 zpátky a šupito! To by mohl říct každej, ty šupito. Kšeft je kšeft, ne? To je zlodějna! Ještě jednou mi řekne, že jsem zloděj a rozmáznu tě po dobru z fešáku. A teď můžeš vypadnout. Ano. A koukej trochu zhubnout. Nebo s tebou budou na noc ucpávat vetro. Seš hrája. Já ti řeknu, já bych toho vypasence už dávno mazl něčím po palici. Co pak ty vidíš do těch digitálek? Dneska nic nenabízíš. Dneska ani jindy.
To je podobný obchodník nebo bytový zloděj? Jo, na to jste se měl zeptat, když jste kupoval ty digitálky. Ale nebojte se, je to docela slušný člověk. Jeho brácha je vedoucí bazaru a když dostane do prodeje slušný a lecný věci, tak mu je dá přednostně a on to potom zase dá dál. Proč už nebudeš nic nosit? Protože brácha v bazaru skončil. Přeložili ho do prodejny nábytku. Tak cokoliv. Nic. To nic. Už nebudu riskovat ani v hospodě. Dneska mě tam napadl jeden blbec. No výborně. Tak si všechny ty krámy můžeš odvést na skládku. Kdyby snažovaněla. Ahoj, brácho. Ahoj. Něco potřebuješ, že se z podlouhý doby zase objevil? Ne, přišel jsem okolo. Pojď, já ti udělám kafe do kanceláře. Ne, ne, kafe ne, děkuji. Kafe nepiju. Ale máš tady spousty věcí, pěkné. No to víš. Bazar je bazar. Chceš snad něco koupit? Spíš bych ti chtěl něco prodat. Pane vedoucí, prosím vás, a to musíme s tím seznamem porovnávat úplně každou věc, samozřejmě. Paní Drahošová, samozřejmě. Stokrát jí vysvětluju, že každou věc musí porovnat s tím seznamem kradených věcí a ona to snad nikdy nepochopí. Říkal jsi něco? To jsem nevěděl, že máš s nakupovanýma věcma od lidí takovýhle problém. No to víš, že jsem báci. V Praze řádějí bytový lupiči a nemůžou je chytit jen na ty svý seznamy. A už takhle někoho chytili? No, samozřejmě. Jenomže ty, co dneska vykrádají byty, to docela určitě neponesou k nám. Tak už mám pocit, že honíme nějakýho celka. Vy ne? Nakradl toho za 3 miliony a my jsme nezachytili ani jedinou ukradenou věc, kterou dal do oběhu. Slyšíte mě? Slyším. Ne, teda Jánská. Ten chlap to snad hází někam do propasti. No ale to jste mě děsně potěšil, brouku. Teda promiňte, soudru kapitáne, to mě vylítlo z pusy ze samý radosti. Nějaký důchod se chytil u nich vedle v bytě zloděje a vypadá to na našeho fantoma. Jsem mluvil s váma, předpokládám. Vložku rozlomil zvláštním přípravkem a v kapse měl 4 sáčky pepře. Přesně jako ve všech ostatních případech. Pan Kolář zadržel pachatele přímo při činu. Rozbil mě hlavu, budu ho žalovat. On se mi vytrh, tak jsem ho kabánek přidržel. Tohle je váš kolikátý byt? Počítám tak 190. Pokud ovšem umíte počítat víc než do 10. Pane kapitáne, ať mě ta káča neuráží. Tak kde pak ho máte? Tak jdeme, mladé, jdeme. Pane Kolář, pojďte sepsat protokol. No ale já jsem myslela, že... A je po slávě. Chytil nám ho penzista. Kéž by, milá kolegyně, kéž by. Podívejte se, jestli máme toho pravého nebo nepravého muže. Na to se vás radši ani neptám. Dívám se na vás a to mi stačí. No, slovo má technika. Technická expertiza potvrdila, že přípravek není totožný s přípravkem, který používal pachatel v případě Zlatých víkendů. Vyšetřování?
Zadržený přiznal 4 byty. Při domovní prohlídce byly u něho nalezeny některé ukradené předměty, které z těchto bytů pocházejí. Nebyl však nalezen žádný předmět, který by pocházel ze série Zlatých víkendů. Takže jak je vidět, ani metoda, kdyby všichni důchodci světa ti nepomůže. Takže konečně budeš muset dělat něco sám. Nedá se nic dělat, začínáme znova. Snad toho správního svědka najdeme. No ale kde ho najít? Kdo hledá, ten najde, milá kolegyně. Že, šéfe? A kdo ho najde první, ten dostane lízátko. Takže jestli jste v uvedenou dobu podobného muže viděl, zase byste mě potěšil. No jednoho kriminalistu jsem už potěšil. A stálo mě to 500 pokuty. No teď by to byl jiný případ. Jiný. Ale pro mě nijak výhodnej. Já vám tady budu něco vypravovat, pak budu mu sedět přes celou Prahu k vám, podepsat protokol a ještě si mě pozvou jako svědka k soudu. Co je na tom výhodného? No, taky si myslím, že nic moc. Podívejte, já ty baráky tady mám jako ve Vejkladě. A v té době jsem viděl chlápka s kostkovanou taškou, jak vystupoval ze zárovní zelený škodovky a šel do toho baráku, kde je ten vykradený byt. Může to být náhoda, taky nemusí. To už si přeberte sám. Popis a číslo auta. Moc náročný pán. Číslo auta jsem si nezapamatoval. A popis. Věk střední, postava střední, všecko střední. Ale z toho baráku určitě nebyl, to bych ho už musel znát. Tak fajn. Když mi pak někdo řekne, že hledá zelenou škodovku, zvolím v počítači patřičný program a ten mi zelený škodovky vysází i s jménama majitelů a vypisem jejich trestního rejstříku. No je to špatný? Ne, výborný to je. Potíž je jedině v tom, že naše počítače zatím nemají váš elan. Ani takový přehled. Takže zatím tu zelenou škodovku musíme hledat drobátkově. Tak vidíte. Co vidím? Jsem jenom rozčílená z toho, jak pořád čaháme do prázdna. Zavadím ohrací strojek v domnění, že to bude jeden z vašeho seznamu originalita. A nebyl? Neměl tvar tygří hlavy, ale starobylýho gramofonu s troubou. Gramofon s troubou? To mě něco připomíná. No já jsem vám zase nahrála na vtip. Moment. Položka 8.40. Hrací strojek ve tvaru gramofonu s troubou, milá kolegyně. Ten se ztratil vůbec prvnímu poškozenému z celé řady Zlatých víkendů. Stalo se to před 3 roky a tím číslem 1 je Zdeněk Krásný z Nuslí Severní 20. No, tak se mi líbíte. Tak hned na to vystartujte. Já sama. Dobro. Prosím vás, mohla byste mi zase půjčit ten váš hrací strojek? Slečno, já vás nechci urazit. Ten strojek vám samozřejmě půjčím. Ale jste si jistá, že ho skutečně každou chvíli tak nutně potřebujete jenom ze služebních důvodů? No, hledám pana Krásného. No co vy máte s mým mužem společného, slečno? Doktorka Jánská z kriminálky. Můžu dál? Ach,
A jako... Máte to tu hezky. Vám není dobře? No, já jsem celá taková nějaká. Už se nějak od rána, víte, motá hlava. No, já vás nebudu dlouho zdržovat. Vy jste vlastně naše taková rarita, paní krásná, víte to, ne? Jak to? No, byli jste přeci vůbec první obětí toho bytového lupiče. Jo, to jo, to jo. No, váš manžel tenkrát vypověděl do protokolu, že se vám mezi jinýma věcma taky ztratil hrací strojek ve tvaru gramofonu. No, je to tenhle. No, tak on by to spíš poznal manžel, víte? Ale on se za chvilinku musí vrátit, takže kdybyste chvilinku počkala... To je on. Všecko dopisy ministrovi. Samé stížnosti na naši neschopnost. A všecko samozřejmě kvůli bytazu. A to je musím číst. A kdo jiný? Dokud nechytíš toho fantoma ze zlatých víkendů, tak budeš číst ještě jiný věci, kamaráde. Už ho mám. Už ho mám. Pojďte dál. No, pojďte. No. Dobrý den. Korunní svědek. Tady pan Krásný mi právě potvrdil, že tenhle hrací strojek je jeho a ztratil se mu před 3 lety, když mu vykradli byt. A taky už jsem zjistila, že ti novomanželé, kteří mi hrací strojek zapůjčili, ho koupili od jistýho Josefa Berana, který bydlí pod nima. Že mám pravdu. To je jistý, že mi pravdu neřeknete. Nebo snad řeknete? A řekneme, paní Beranová, řekneme. Jsem zvědavá. Hm? Chceme se vašeho muže jenom na něco zeptat. A prosím vás, co by se co kriminálka měla ausgerechnet mýho muže na něco ptát, ne? Co? Třeba kdy vzal ten hrací strojek? Jo, vy myslíte ten gramofonek, jak jsme prodali malinovej. Právě ten. Tak to teda zrovna nevím, kde, ale za to vím, proč jsme jim ho prodali. Protože se jim líbil. No a taky ten můj si řekl, jsou tady nový, tak jim udělám radost, že jo? No, je na tom snad nějaký kriminální problém, nebo co? Prosím vás, co tenhle tady pořád tak sedí a tak divně mlčí, mě to znervozňuje. S tím se nedá nic dělat, mám už takovou povahu. No ale kdo to má vydržet, mě to jde hrozně na nervy. A vy taky s těma vašema věčnýma otázkama, to se mě můžete zeptat, kde jsem vzala tenhle ten přenosný televizor, ne? Nebo tadyhle ten zlatý náramek, co? Taky to uděláme, paní Beranová. Takže vy, pane Berane, potvrzujete, že jste právě tenhle hrací strojek manželům Malinovým prodal? Potvrzuju. Jak jste ho vůbec získal? Koupil jsem ho. Od koho? V bazáru. Kdy? Už je dlouho takových. 5 let nebo tak nějak. Takže potvrzenku samozřejmě nemáte. A co by mi byla? Mám dojem, že teď by se vám hodila. No to nevím, k čemu by se mi mohla hodit. Ten hrací strojek jste měl nepřetržitě celých 5 let? No to nevím, jak to myslíte, ale já jsem ho furt doma. Teda žena ho měla, že jo, protože jsem ho koupil jako dárek. A pamatujete se, v kterém bazaru jste ho kupoval? No jsem blbej. Pamatuju, když je to u nás v ulici za rohem. Pane Krásný, prohlédněte si tyhle věci. Ten je můj. Ty ostatní věci ne. No tak vidíte, pane Beran, je jeho, ne váš. Co tomu říkáte? Ty kecá. Nemůže být jeho a zároveň můj? Už před 3 lety ohlásil pan Krásný vyloupení svého bytu. A mezi zcizenými věcmi uvedl taky tento hrací strojek. Chcete si to přečíst? Tenhle hrací strojek je můj. Pane Krásný, jste si naprosto jistý, že právě tohle je váš strojek?
Mohlo jich být v Praze daleko víc stejně. Ne. Strojek jsem poznal naprosto spolehlivě, už když mi ho vaše kolegyně ukázala. Děkuji vám. Prosím. Pane Krásný, odhadl jste tenkrát celkovou škodu na 90 tisíc. Kolik vám pojišťovna uhradila? Jak to myslíte? No ne, tady v protokolu jste uvedl, že máte pojištění domácnosti a že budete uplatňovat náhradu škody. No jistě, to už je dávno v pořádku. A vyplatila vám celých 90 tisíc? No tak na takovou věc si jistě vzpomenete. Ano, samozřejmě. Dostal jsem skoro celých 90 tisíc, jistě. Tak vám děkuju. Prosím. Když jsem si vymyslel to první vloupání sám u sebe, tak to byla strašně mazaná finta. Jsem uvesem bank uvedený jako poškozený. Poděj mě informovat až do bytu, jak jsou daleko. A já je můžu navádět na falešnou stopu. Nože, kdo na to má mít nervy? Jednou některý z nich náhodou otevře dveře do pokoje, jak mu vysvětlíš to skladiště. Nemají důvod, aby chodili otvírat dveře. Co, neboj, oni si ho můžou najít. Můžou. Ale když teď se vším já naraz přestanu, tak mě nikdy nedostanu. A zůstanu pro ně jenom přízrak. Jsi snad magor, ne? Krást si začal kvůli penězům. A ne, aby si dělal srandičky z policajtu a zbytu skladiště. Něco si necháme a použijeme. Jak asi tak chceš použít 15 televizorů a 35 magnetáků? Kuj krámy. Jaký krámy? Jsou to všechno skoro nový věc. Nový. Jenomže už roky nemůžeme nikoho pozvat na návštěvu. No a sami bydlíme jenom v kuchyni. Ale za to přece můžeš jas... No mám. Já mám to potěšení, že se můžu naráz koukat na 15 televizorů a poslouchat 35 magneťáků. Se nemůže dovolit ani vedoucí ze zeleniny odvedle, viď? Jenomže ta má zase určitě někde jen tak pohozené těch 400 tisíc, který nemám já, ty blbečku. A to se mám kvůli tobě nechat zavřít? Ano, tak se nezlobte. Dík. Já bych pokračovala sama. Prosím. Můžete mi říct, pane Berane, co jste dělal před dvěma měsíci, 20. v sobotu a 21. v neděli? To já nemůžu. Vy víte, co jste tenkrát dělala? Co já? Ale proč nemůžete vy? Proč si to vůbec nepamatuju? A co jste dělal tu sobotu a neděli 14 dní předtím, to mi zřejmě taky neřeknete. Ne. Pane Beran, co tak normálně děláte v sobotu a v neděli? Nic. No tak něco snad přece. Spíte nebo chodíte? No, chodím. Chodím na fotbal. Každou neděli? No a co jiného bych dělal? A před fotbalem? A to jsem zas na fotbale. Já chodím od 10 na juniorky. A večer? No tak to hospodě u Spartana si povídáme. O fotbale. Takže za poslední čas jste nedělal v sobotu a neděli nic jiného, než že jste dopoledne i odpoledne chodil na fotbal a večer jste si o tom povídali v hospodě s kamarádama. Samo sebou, co jiného děláte vy? Když jste takovej fotbalový odborník, řekněte mi sestavu Sparty v 86. roce. Stejskal, Bělík, Chovanec, Straka, Drahokoupil, Čabala, Hašek, Bílek, Procházka, Novák a Skuhravý, trenér Ježek. Výborně. Výborně. Pojďte se mnou. Kam šli? Asi na fotbal. Vy tam byla paní Drahošová. Jo, to je. Přece vedoucí. Nesmysl, tady je vedoucím chláp, už jsem s ním několikrát jednal. No vidíte, Jan Krásný. To už je dneska druhý Krásný.
Ahoj, Lojzíč. Pardon, pane Berane. Moment. Dobrý. Vy se znáte? Paní Drahošová, ten nové hrací strojek znáte? Ale jistě. Jistě, sama jsem ho před 4 lety panu Beranovi prodávala. Jak to můžete tvrdit, tak určitě. No, já jsem tady tenkrát byla vedoucí, rozumíte? Já jsem potom paní Drahošovou pozval. Do kina. No a potom jsme s toho oba dva měli takový domácí průšvih. No tak, průšvih. Tohle jste mi mohl říct už doma. To víte, že jo, před ženou. Aby to zase půl roku mlátila o hlavu, co? Jste pořád sametová. Jo, sametová. Tak jde, ne, co? Děkuji vám. A shledanou. Poklona. Pane vedoucí, nemenuje se náhodou váš bratr Zdeněk? Samozřejmě, tenkrát jsem to do protokolu uvedl. Ale pak jsem hned začal dělat jeden byt za druhým a na tu pojišťovnu jsem dočista zapomněl. Proč jsi tak rozčilenej? Ten major se ti jenom ptal. To mu je putna, jestli ti pojišťovna něco zaplatila. Radši to ještě jednou nějak mazaně vyzkoušet u bráchy. Můj nic špatného neudělal, on má v hlavě jen tu kopanou. No že už jste si to taky zjistili, že jo? Teda slečno, věřte mi, ten můj blbec má takovou smůlu, ale takovou smůlu. Puste mi ho domů, pane major. Paní Beranová, pustit vám ho teď nemůžu. Že se nestydíte. To jste VB, který nás má chránit před zločincema. Já si na vás budu stěžovat, vejš. Pustit vám ho teď skutečně nemůžu, protože jsem ho pustil už před 2 hodinama. Vážně? Já to věděla, že jste férový. Pane major, děkuju. Počkejte, ale to znamená, že on teď už určitě sedí u Spartana a ze samý radosti, že to dobře dopadlo, si namaže hubu, slečno. Nikdy se nevdávejte, co já si s tím svým užiju, nemáte ponětí, abych ho někdy nejradši vykopla. Lumpa jednoho. Proč jste ho pustil? Když budu mít bratra vedoucím bazaru, můžu si zařídit prodej kradených věcí tak, aby mi na to nikdo nepřišel? To určitě. A měli jsme už takové případy, kdy pachatel se vydával za oběť jenom proto, aby od sebe odvrátil podezření. To není žádná nová finta. Zrovna minulý rok. To míříte na Krásného jenom proto, že víc věříte Beranovi. Byl jsem v pojišťovně. Ten váš korunní svědek vůbec neuplatnil žádnou náhradu škody. Proč pak asi nepotřebuje 90 tisíc? A teď mi ještě řekněte, že má zelenou škodovku. Kotek, prosím. Nazdár! Tak co, už vás ta moje myslitelka naučila hledat bytovýho zloděje? Ráno mi u kafe hlasila, že vás rozštipne. Už se stalo. A řekl jste to nějak divně, že by neroštipla, jo? Hej, tak si z ní alespoň nedělejte moc velkou srandu, vy utěšiteli opuštěných ženských duší. Čau. Agáta, samozřejmě. Já ani nevím, kdy se manžel vrátí. Tak... No, máte to tady opravdu hezké. Snad vás už nikdo nevykrade. Taky pěkná. To kupujete? To tady máme jen tak. Kde my bychom na ní vzali, že? Kolik vám chybí? No, kolik jste tenkrát dostali od pojišťovny, když vás vykradli? Vůbec nic. Ale to snad ne. A jo? Pojištění domácnosti už máte skoro 10 let. Škodu vám odhadli na 90 tisíc. Manžel... To je milionář? Že nepotřebuje 90 tisíc? Nebo co? Proč je tenkrát nechtěl? To je adresa toho majitele velký? Ne, on... Manžel má kamarádov... Známej, tak... Paní Krásná, trošku se u vás porozhlídneme. Já... Mám již... Tam... Paní Krásná! Vy nejste zaměstnaná a manžel pracuje jako údržbář? Ano. Ale já nevím, proč mi tady kladete takovýhle otázky. Máte zelenou škodovku? No máme! Tam, v pokoji.
No, nazdar. Asi toho bratra z bazaru vůbec nepotřeboval. Spal se s tím celý byt. Brácha mě s tím definitivně vyhodil. Slyšíš? Slyšíme, pane krásný, slyšíme. A je konec jedné legendy. Jo, a jiná se právě zrodila. Jak to? No, jak jsem tak chodila kolem skladiště nakradených věcí. Ale vlastně co já? Jsem ještě nová, takže můžu být úplně hloupá. Ovšem nadporučík Kotek je podstatně zkušenější, takže hloupej být nemá. No a vy jako z nás nejzkušenější, vlastně hloupej být ani nesmíte. Jdu na zmrzlinu. Stěhujete celou spisovnu? Málem. Náčelník rozhodl, že převezmeme případ jednoho bytaře. Jednoho? Ale snad ne všech, co loupí v Čechách, na Moravě i na Slovensku. No, tenhle fantom za ně asi vydá. Za 3 roky udělá 200 bytů. A toho nedokázali už dávno chytit? Zvláštní skupina. S Černokosteleckou, a to ve směru od Hostivaře. Provoz tomu dotkneme stupněm 5.
Podíváme se na silnice Středočeského kraje. Nejprve Praha Východ hlásí, že provoz na silnicích první třídy číslo 8 Teplické a první třídy číslo 10 Nové Boleslavské je provoz plynulý a jeho hustota zatím nepřesahuje stupeň 2. To nemáš představu, jak to tam vypadá. Já nevím, co mám vůbec dělat. To víš, když tady nejsem holka, tak to no, ale práce to chybí. Zase si měla odpočívat. No, měla jsem odpočívat, ale to víš. Halter sa ukázal, Hartel však výborne strážený titelom, striedajú si Pinier a titel si striedajú tohto vysunutého
útočníka Haltéra, takže sa nedostal do vážnejšie šance. V dnešnom stretnutí slovanisti zautočili, nie však nebezpečne, a budú to Švajčiari, ktorí zachytili Kolerma, ale to pred vlastným pokutovým územím. Začala nám 20. minúta druhého polčasu, Švajčiari postupujú zatiaľ pomaly. Green má loptu na vlastnej polovičke, napravo sa mu skazuje Egli, nakoniec loptu dostal Koler, Koler zachytil, dáva späť Greenovi, teraz Švajčiari postupujú tak pomalým útokom, do šírky rozohrávajú Green, až v týchto chvíľach prešiel na polovicu bratislavského Slovana, v týchto chvíľach sa našiel tam na pravej strane Strudala. Strudala bude centrovať do pokutového územia, ale nebol to presný, preletel za bránku, nebol to presný center a takto bude výkop od bránky bratislavčanov. Poďme Slován, popevok priaznivcov domáceho mužstva. Bratislavčania v útoku. Přece mi nebudete tvrdit, že nedokážete zjistit, co všechno se vám ztratilo, pane inženýre. Na to se musíme s manželkou napřed trošku uklidnit. Ale barevná televize tady určitě není. No, a transistorové rádio, to taky chybí. A kazeta, šperky. A co v ní bylo? No, 2, 4, asi 7 zlatých náramků a 4 zlaté řetízky na krk a pár prstínků, asi 8 nebo 10, a ty 2 platinové brože, 2 dámské hodinky a 1 pánské. A mohlo to být pravděpodobně včera dopoledne? Vyloučeno. Včera jsem byla každou chvíli venku a nikoho cizího a s kufrem jsem neviděla. Já taky ne. Ten chlap s tím kufrem. Prosím tě, jaký chlap? No přece s tím kufrem, vzpomeň si. No jo, máš pravdu. To jsme se vraceli z procházky a on zrovna vycházel z baráku, to je fakt. Jak vypadal? No, byl větší než já. Ne, to určitě nebyl. Ale byl. Nejméně o 10 čísel větší než jste vy. Tak to opravdu ne. Byl něčím nápadný. No přece tím kufrem. Myslím obličej a tak. Jestli měl třeba fousy nebo pleš. Jo, myslím, že byl plešatej. Ale nebyl plešatej. To si myslíš jenom ty, protože máš sám hlavu pomalu jako koleno.
Ten člověk měl hnědý vlasy. Jste si tím jistá, paní Říčná, že byly hnědé? No, jistá. Jistá, ale určitě nebyl plešatej. Aspoň ne moc. Ahoj, Zdendo. Ahoj. Ale Zdenda už zase pasoval, vy? Musím na vás myslet, ne? No, dobrý. Tak co tam dneska máš? No, no co? Kdo má zájem? Dámský postovce, pánský zastopane. Fajn, potřebuji pro ženu zrovna. No, tak je tam, ukáž. No, tady máš pro ženu. Počkej, není to malinký. No, nebo tady? Počkej, jestli ty. Zlatý. Pane, tyhle jsou výbory, člověče. Výbory, to co to je, co to stojí? Stovku. To máš, a co tam ještě máš? Japonský za 500. 500. No to je paráda. No. Hele, to beru. Počkej. A prachy ti dám zítra. Klidně, přeci se znám. Dobré jistro. Ne. Jo. No, abyste si, pánové, zvykli na trochu svěží mody. Tak. Kotek, prosím. Nazdar! Přišla už ta moje praštěná sestřička do práce? Jistě, chcete jí? Ne, jenom jí vyřiďte, že tady byli lidi ze spolku Za Prahu krásnější. Jo? A jestli v tom oblečení někde potkají, tak ji vyvezou za hranice Prahy. Tak díka, čau. To byla vaše sestra Agáta. Já vím, zuří, že jsem si půjčila její šaty. Tak se do toho pustíte. Co to je? To je seznam všeho, co ten bytový fantom nakradl. Vypíšete z toho seznam unikátů. Rozumíte? Moc ne. Tady máte například hrací strojek ve tvaru tygří hlavy. To je pro nás unikát, protože jich v Praze asi moc nebude. Tak já už zítra přijdu zase oblečená normálně. Buďte od té lásky, soudružko podporučice. Tak jsem tu vilu usmlouvala na 800 tisíc, jo? Hezká. No? Jenže to nám ještě pořád skoro 400 tisíc chybí. Já se s tebe zjevím. A to mi chce říct, že ve všech těchto věcech nemáš 400 tisíc? Nejmíň dvakrát tolik. No. Ale zatím na to nesmíme ještě sáhnout. Než ty krámy po známech a hospodách za pár korun rozprodáš, tak bude z té vily zřícenina. Pořád lepší, než abych jako zřícenina skončil já v base. Všichni blbečci, co tam spadli, dojeli jenom na to, že spěchali s prodáváním věcí. Dneska jdu nabít toho doktorka. Včera se výdelně jedný blondýně vykecával, že odjíždí s celou rodinkou k moři. Ach jo. Mm-hmm.
Haló. Haló. Je tu někdo? Samozřejmě, proto utíkám. Kde to bylo? Určitě dole. Já myslela, že nahoře, ale v týhle ty ratejně se to hrozně rozlehá. Proběhlo všechna patra. Já. Nevíte, kde bude domovní schůze? Kvůli teplý vodě, to je zbytečný. Zavolám vám doktora a taky SNB. Ne, už se nezdržujte, zavolám je sám. Jak byste je mohl zavolat, když do tohoto paneláku ještě pořád není zavedený telefon? Já musím jít přes ulici do hospody. Tady to je. Vidíte to, jo? Na ten zámek jste, doufám, nesahala. Ale prosím vás, přece vím, ne? Pane, už jsme tady. Halo, pane. Jsem zase nevomdlel. Kam se poděl? No tohle je snad strašidelný barák. Je to zmatek, paní Peterková, já vím. Tak si to musíme ještě jednou rozebrat. Víte, Nuslík jsem znala celý Nusle, ale bydlet v paneláku je blbinec. Já jsem skutečně myslela, že ten, co utíká, je z domu a ten dědek taky. Teď už víme, že z domu určitě není. To víte vy, já ne. Já nikdy nebudu vědět, kdo v tomhletom příšerným paneláku bydlí a kdo tam jenom přišel. Kdybyste některého z nich poznala, hned nám to řekněte. No jo. Ani jeden z nich není ten chlap s tou taškou, jak jsem ho potkala na chodbě. Tak to zkusíme s tím dědou. To vy nedělejte ani ze srandy, tohleto. Proč? No, protože to je nemlik von, co jsem ho našla v tom bytě a co mě potom zase zmizel. Prosím, slyšno. No, nebojte se, ještě nic tady nemám. Posaďte se, pane majore. Tak. A nabídnout vám můžu akorát smíchovskou desítku. Tak na to, aby jsme se... To k nám stěhujete celou spisovnu? Málem. Náčelník rozhodl, že převezmeme případ jednoho bytaře. Jednoho? Ale snad ne všech, co loupí v Čechách, na Moravě i na Slovensku. No, tenhle fantom za ně asi vydá. Za 3 roky udělal 200 bytů. A toho nedokázali už dávno chytit? Tak
se dělá průdra zjistně. To je nesmíš. Zvláštní skupina. S Černokosteleckou, a to ve směru od Hostivaře. Pro hosta mu dotkneme stupněm 5. Podíváme se na silnice Středočeského kraje. Nejprve Praha Východ. Hlásí, že provoz na silnicích první třídy číslo 8 Teplické a první třídy číslo 10 Novoboleslavské je provoz plynulý a jeho hustota zatím nepřesahuje stupeň 2. To nemáš představu, jak to tam vypadá. Já nevím, co mám vůbec dělat. To víš, když tady nejsi holka, tak to no, ale práce chybí, zase si měla odpočívat. No, měla jsem odpočívat, ale to víš. Thank you.
halter sa ukázal. Hartel však výborné strážený titulom, striedajú si Pinier a titel si striedajú tohto vysunutého útočníka haltera, takže sa nedostal do vážnejšej šance. V dnešnom stretnutí slovanisti zautočili, nie však nebezpečné, a budú to Švajčiari, ktorí zachytili Kolermálo pred vlastným pokutovým územím. Začala nám 20. minúta druhého polčasu, Švajčiari postupujú zatiaľ pomaly. Green má loptu na vlastnej polovičke, napravo sa mu skazuje Egli, nakoniec loptu dostal Koller zachytil, dáva späť Greenovi, teraz Švajčiari postupujú tak pomalým útokom, do šírky rozohrávajú Green, až v týchto chvíľach prešiel na polovicu bratislavského Slovana, v týchto chvíľach sa našiel tam na pravej strane Strudala. Strudal bude centrovať do pokutového územia, ale nebol to presný, preletel za bránku, nebol to presný center a takto bude výkop od bránky Bratislavčanov. Poďme Slován, popevok priaznivcov domáceho mužstva. Bratislavčania v útoku. Přece mi nebudete tvrdit, že nedokážete zjistit, co všechno se vám ztratilo, pane inženýre. Na to se musíme s manželkou napřed trošku uklidnit. Ale barevná televize tady určitě není. No, a tranzistorové rádio, to taky chybí. A kazeta, šperky. A co v ní bylo? No, 2, 4, asi 7 zlatých náramků a 4 zlaté řetízky na krk a pár prstínků, asi 8 nebo 10, a ty 2 platinové brože, 2 dámské hodinky a 1 pánské. A mohlo to být pravděpodobně včera dopoledne? Vyloučeno. Včera jsem byla každou chvíli venku a nikoho cizího a s kufrem jsem neviděla. Já taky ne. Ten chlap s tím kufrem. Prosím tě, jaký chlap? No přece s tím kufrem, vzpomeň si. No jo, máš pravdu. To jsme se vraceli z procházky a on zrovna vycházel z baráku, to je fakt. Jak vypadal? No. Ne. Byl větší než já? Ne, to určitě nebyl. Ale byl. Nejméně o 10 čísel větší než jste vy. Tak to opravdu ne. Byl něčím nápadný. No přece tím kufrem. Myslím obličej a tak. Jestli měl třeba fousy nebo pleš. Jo,
Myslím, že byl plešatej. Ale nebyl plešatej. To si myslíš jenom ty, protože máš sám hlavu pomalu jako koleno. Ten člověk měl hnědý vlasy. Jste si tím jistá, paní Řičná, že byly hnědé? No, jistá. Jistá, ale určitě nebyl plešatej. Aspoň ne moc. Ahoj, Zdendo. Ahoj. Ale Zdendo už zase pasoval, vy? Musím na vás myslet, ne? No, tak co tam dneska máš? No, co? Má zájem. Dámský postovce, pánský zastopane. Fajn, potřebuji pro ženu zrovna. No, tak je tam, ukáž. No, tady máš pro ženu. Počkej, není to malinký, no, tady? Počkej, jestli ty. Zlatý. Pane, tyhle jsou výbory, člověče. Výbory, to co to je, co to stojí? Stovku. To máš a co tam ještě máš? Japonský za 500. 500. No to je paráda. No. Hele, to beru. Počkej. A prachy ti dám zítra. Klidně, přeci se znám. Dobré jistro. Ne. Jo. No, abyste si, pánové, zvykli na trochu svěží mody. Tak. Kotek, prosím. Nazdar! Přišla už ta moje praštěná sestřička do práce? Jistě, chcete jí? Ne, jenom jí vyřiďte, že tady byli lidi ze spolku Za Prahu krásnější. Jo? A jestli v tom oblečení někde potkají, tak ji vyvezou za hranice Prahy. Tak díka, čau. To byla vaše sestra Agáta. Já vím, zuří, že jsem si půjčila její šaty. Tak se do toho pustíte. Co to je? To je seznam všeho, co ten bytový fantom nakradl. Vypíšete z toho seznam unikátů. Rozumíte? Moc ne. Tady máte například hrací strojek ve tvaru tygří hlavy. To je pro nás unikát, protože jich v Praze asi moc nebude. Tak já už zítra přijdu zase oblečená normálně. Buďte od té lásky, soudružko podporučice. Tak jsem tu vilu usmlouvala na 800 tisíc. Hezká. Jo? Jenže to nám ještě pořád skoro 400 tisíc chybí. Já se s tebe zjevím. A to mi chce říct, že ve všech těchto věcech nemáš 400 tisíc? Nejméně dvakrát tolik. No. Ale zatím na to nesmíme ještě sáhnout. Než ty krámy po známech a hospodách za pár korun rozprodáš, tak bez té vily zřícenina.